v tom baráku za mnou nikdo nebydlí, prý tam je hřbitov, takže tam bydlejí jenom ti, co už se nikam nepodívají a někdo z nás tam taky bydlet nechce, takže tomu se prý vyhne. Tak a za mnou vidíte vesnici Perast, to je jedna vesnička kousek od Rysanu. Je to moc krásný, ze silnice to vůbec nebylo vidět, je tam kostelík, hospůdky, lodě, no nádhera. Samozřejmě Kotorský hory, takže doporučujeme, opět doporučujeme. Umějí tady i mlátit do zvonu. To plácání za mnou nevím co je. Doufám, že za mnou neběží žralok po ploutvích. To tak trošku zní, tak kdybych zmizel, tak mě čekal. Ještě kochačka Perastem. Za mnou je teda Perast a nasvícený hory. To tady je tak zajímavý. Tak a ještě jsem vám chtěl z tohohle ostrova ukázat Rysanskou zátoku, tam, kde bydlíme, přebýváme, jdeme na pivko, na večeři, to je to, co zajímavý. A původně to byla nějaká ilyrická pevnost, 400 let před naším letopočtem založená, se nedivím, je to dost teda zašitý, nejde to skoro najít ani na mapě a v CZ o tom skoro nikdo neví, takže určitě to bylo i v té době dost zatracené místo. No, tak nás tady málem nechali, museli jsme uvíct člun, no. Tak a jedem! Za mnou máte Perast pěkně, krásně zblízka, už jsme se vrátili z ostrovu, možná jsme to museli přeplavat, protože borci nás tam nechali, ale už jsme se na pevnině, takže těšejte se.